Jak je krásný večer, když ty se mnou modlíš, hudba se hraje a ty hovoříš, a já neznám ani jedné z kouzelných větví. Já jen vím, že končí policí. Říkej mi to, prosím, potichoučku, že jsem tvoje ze všech jediná, že jen po mně stále toužíš, ty můj broučku, že mi to teď rájkuj začíná. Říkej mi to, prosím, neustále, že jen mě máš nade všechno rád, že jsem tvoje nejkrásnější a tak dále, že jen mě chceš věčně milovat. Říkej mi to, prosím, potichoučku, že jsem tvoje ze všech jediná, že jen po mně stále toužíš, ty můj broučku, že v mých loktech ráj tvůj začíná. Říkej mi to, prosím, neustále, že jen mě máš nade všechno rád, že jen mě chceš věčně milovat, že jen mě chceš věčně milovat. Takže tyhle písničky jste poznali. Splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku štrikování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Představ si, bávy, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje, už to vidím, jak se kluci okolo mě točí. Oh yeah, oh yeah. Babičko, prosím tě, nech ten svetr, do Vánoc času dost, nač ten schon, já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, budu večeřet a po sobě uklízet, a tak všem tě poslechnu a hned čistě, bábi, jen mě nauč Charleston. Babičko, vyčer mi splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku štrikování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Představ si, bávy, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje. Už to vidím, jak se kluci okolo mě točí. Oh yeah, oh yeah. Babičko, prosím tě, nech ten svetr, do Vánoc času dost, nač ten schon, já ti ho ukladu zítra metr. A co chceš, budu večeřet a po sobě uhrízet, a ve všem tě poslechnu a hned, no čestně, bávy, jen
a snad mi mnohá jiná dívka zazlívá, že jsem na něj tolik žádlivá. On je pro mě v světě jediný. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Tak jako karavany pouští jdou, jdou za tichou oázou, v které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie bez nebe, bez Vezuvu, Neapol, to bych byla bez tebe. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. A jako karavany pouští jdou, jdou za tichou oázou, které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Vezuvu, Neapol, to bych byla bez tebe. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou, za tebou. Ještě předtím bych požádal paní ředitelku několik slov na závěr, než vypukne fotografování after party. Můžu postát tady teda? Tak, já bych ještě jednou chtěla poděkovat našim, nebo takhle, první řadě panu Přeučilovi, paní Hruškové, panu režisérovi za to, že zvážili cestu sem za námi, hlavně za vámi tedy, firmu Abena a MK Market, který vlastně to sponzorovali a že se tomu taky věnovali. Já jsem ani nečekala, že to bude takhle pěkně připravený a krásný, že ten typ opravdu, že přijedete, že neřeknete, že nemáte na jednou čas a že pak těm našim seniorům dáváte tolik hezkýho a myslím si, že pro ně je to velký zážitek. Já jenom ještě k tomu, jak tady vy jste několikrát, že soutěž Superstar, možná byste koukali, jak tady u nás probíhá Superstar každý rok. Sjíždí se tady i z jiný seniori a lidé z jiných domovů a soutěží opravdu ve všech disciplínách, jako je zpěv, přednes, poezie, text, hry, tance a opravdu je to jako televizní superstar. Jo, takže proto to už většina lidí zpívá, tančí. To, že
mě překvapuje, že jsou takhle sticha dneska, protože normálně, když zazní ospívali hudba, někteří tady. Tak prostě se to rozezvučí a zpívají všichni, takže mě to docela překvapuje. Takže ještě jednou vám všem děkuju, děkuju našim dámám taky, že jsou krásní teda. Chtěla bych jednou takhle, až dovrším ty roky, tak být takhle krásná, jak jste vy. To máte vrozený, ale i ten šarm a eleganci, kterou prostě máte a co jste dnes předvedli, je to nádhera. Děkuji vám samozřejmě za to, co jste tady předvedl také. A ještě další, jestli jste někoho opomněla, paní, že tady natáčela a dalším, koho jsem třeba opomněla, našim zaměstnancům, kteří se zhostili také toho úkolu a dělají třeba porotu a připravili vlastně celou tuhle tu akci. Takže si stačí takto povědět. Když už se tak drzí, že přítom si pana Přemečova si dovolím moderovat, tak si taky dovolím před vámi smeknout. A je to tady. Požádám paní Valešovou, aby byla tak laskavá. Vyhlásila dámu, která skončila na třetím místě. Zapečetěná válka. Prosím. Určitě chvíle na pětí, ano? Chvíle na pětí. Milé dámy, na třetím místě se umístila s krásným bodováním 690 bodů. Paní Březinová, Anička, děkujeme. Třetí místo, paní Březinová, gratulujeme. Děkuji. A máme tady druhé místo, požádám paní ředitelku. Aby nám vyhlásil, abych to byl první více mis. Takže, chvíle pětí, milé dámy. Ano. Zkusím to. Trošku to dělí. Tak a na druhém místě, mezi nejkrásnějšíma dámama našeho domova, je paní Věra Dinková. Věra Dinková, výborně. Věra Dinková, druhé místo. A je to tady. Kdo se stane mis staré koleno pro tento rok v Novém Strašecí? Nám řekne pan Přemeček. Dámy a pánové, vážení přátelé, je mou milou povinností a považuji si to za velkou čest vyhlásit prvé místo soutěže mis staré koleno v Novém Strašecí. Otvírá obálku a na prvém místě se umístila Daniela Forštíková. A veliký potles a gratuluji. Ale jak už jsem řekl, nikdo neprohrává, všichni vyhrávají, protože když se budete klaskovat, odmění dámy. Já bych chtěl říct, že je úplně kouzelný to, že jsme vůbec se tady sešli, soutěžili. Já znám ze svého života, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Věřte, že vím, o čem mluvím. Protože na všech sportovních závodech jsem byl vždycky poslední. Byl jsem jediný, kdo hází granát dozadu a podobně. Jsem moc rád, že jsem poznal vás všechny a milé dámy, vám dvou, dovolte, jestli vám to nevadí, že vás takovýhle tlouští kovejme. Byli jste,
Výborný, výborný. Klidně můžete. Děkuji vám všem pěti, protože to bylo moc hezké odpoledne. Děkuju. Takže dámy a pánové, myslím si, že kouzelný závěr. Příští dovolení domovatel má připravené nějakého představení. Takže to je s újmou. To žít, jen klid svůj tím.